máte doma zrcadlový hvězdářský dalekohled? Aby správně ukazoval, je třeba se řídit jeho optickou soustavu. Jak se takzvaně kolimují zrcadla, to nám předvede Zdeněk Kovář. Tak dnes si vysvětlíme, jak správně kolimovat dalekohled, který je zrcadlový, což znamená seřídit primární a sekundární zrcadlo do správné osy. Používáme k tomu tzv. Kolimátor. Základní věc je dalekohled vždy dát vodorovně. Protože pokud budete dělat kolimaci a dalekohled nebudete mít vodorovně, budete tady imbusem seřizovat horní zrcadlo. Může se vám stát, že vám imbus upadne, spadne dolů na primární zrcadlo a to si poškodíte. Takže dalekohled dáme vodorovně. Dáme kolimátor, který pustíme, což je vlastně laserové světlo, které nám teď svítí tady dozadu na primární zrcadlo. Je zapotřebí, aby ta tečka byla přesně uprostřed zrcadla, což je i na zrcadle vyznačeno černým kolečkem. Zde jsou tři imbusy, kterýma je zapotřebí kolimaci udělat. Tyto imbusy tlačí na uchycení sekundárního zrcadla a tím vlastně, jak je povolujeme, utahujeme, tak s ním můžeme všema osama hýbat. Potom, co uděláme seřízení tak, aby paprsek šel přesně na střed primárního zrcadla, musíme udělat kolimaci toho primárního zrcadla. Tady v kolimátoru vidíme odraz světla, který nejde do středu tady terčíku, což znamená, že zrcadlo není seřízené. Seřizuje se tak, že zde vzadu první povolíme tyto aretační šrouby a stejně jako u sekundárního zrcadla vlastně posuvem jednotlivých šroubů vlastně hejbeme s osou celého zrcadla. A vlastně když nám tečka zmizí, tak to znamená, že je zrcadlo srovnané.